Vítám vás u dalšího partu, myslím, že druhého v našem let's play Minecraft. Já a Táňa, ahoj. čus. Takže my jsme nedodělali to bydleníčko. Bude tohleto asi používat, že? Budu to držet, protože jinak byste to neviděli. Jako prostě Tak to by možná stačilo. Oh fuck! Au. Dobré, nic se moc nestalo. Z toho jsem se ani nevšiml. To vůbec nevadí. Trošku toho odletělo. Dobře. Dvířka. Ty pak mám své dvířka. Zmizeli. Nebo Creeper si je vzal sebou. Doufám, že ne. Dobře, takže si vytvoříme další dveře. Dobře. Jídlo nám ale... A v dalším díle asi co bude dělat brácha? Nevím, v tomto díle dostavím. A v dalším Tady asi půjdeš ten do baráček. podzemí, ne? No a v dalším se podíváme do toho podzemí. Dobře, toho jsem neskočil. Počkat, co to tam? Aha, to je stromeček, já jsem... No, domyšlivost prostě. Maximum. Houby. Máme to anglicky. A zrovna Tak než nás jsem česky. bráchu pustila, tak jsem stavila zase kreativ. Co jiného? Jinak neumíš hrát. Ne, to ne. To vážně ne. Se přiznávám, ale fakt, jako já jsem na cheatování spíše. Omlouvám se, že teďka nic nevidíte, protože je u Minecraftu noc. A to kamera asi nevidí. Ne, to nebudete vidět. To se dá lehce napravit. Takže stop. Takže jsme tady Dobře, zpátky. vylepšili jsme to na největší vidění v té noci teda, jakože. Pokusili jsme se. Tak. Tohle to pak upravím nějak. A další kámo, že tady. To mi asi nevíde to dřevo. To je jenom taková skromná chatička, že? Do podzemí pak půjdeme. Ano, jak jsem se obával, toto dřevo nebude stačit. Ani zdaleka. Máš tam ještě 4 dřevíčka. Ne. Ale i tak to nevíde na dostavení. A. Takže chtěl bych točit ještě jináčí let's play než Minecraft. Cože? Že bych... Tak to si děláš prdel ze mě. Cože? Myslím, že natočím na The Sims nějaký ten let's play. The Sims 3. A to budu zase určitě já, protože Kdo jiný? já natáčím na... Nasrad už s těma. No, prostě já natáčím na cože vlastně, já jsem to zapomněla, jak se to říká. Ale je to jedno, prostě na moji věcičku, kterou teďka točím. A už nevím, jak se to jmenuje. A tu věcičku asi nazývám mobil. Jo, já jsem zapomněla, jak se tomu říká. Protože jako tak. já mobil, jakože moc, no, to je jedno. Dobře, to se ale vůbec nezdařilo. Protože nám tu upadl kousek. A od dřevo jsme úplně přišli, takže jdeme zpátky pro další. Už zase něco čmajzl ten creeperík, takže... Spíš zničil. No, strom zase to ve vodě roste. Ale máme dost stromů.
Máme dost sazeníček. Jsem předtím hrála ten, jak se tomu říká, ten, jak hardcore, nebo jak se tomu říká? Hardcore. No. Na jeden život. No, a teďka já jsem jakože se spawnula a já jsem byla úplně bez života, nebyly tam žádné jakože ovce a tak a potom jsem to musela radši smazat, protože jako to bych asi nepřežila. A ubývaly Ten mi bíd je životy. hnusný, já vím, nemusíte mi to říct. Do komentů radši, no, nemusíte psát to, že to je hnusný, bracha to ví. A až to vylepší, tak, no, bracha ani nevylepšuje. Moje to jedno. Vylepšuju. Proč bych nevylepšoval? Jestli uslyšíte nějaké hrdluky, tak se omlouváme, ale určitě neuslyšíte. Proč to říkáš, že to no. uslyší? To? Tak proč to říkáš? No, to je jedno. Zombík. Dobře. Je tam, že jo? Nebo není? To je úplně jedno, protože myslím, že za chvíli začne den, i když... Jak říkám, mám to úplně na minimum, ta grafika, protože to na ten počítač je Medusa. retardovaný. Tomu říkám. Promiňte teďka. Pardon, jsem trošku nachlazená. A no. Zase kámoš. Těch creeperů tu je. Chlapík a jde zase za to. Ano, jde za mnou creeper, jako vždycky. Mě mají creepři rádi, to vím. Ale já mám meč. Můj zdatný mečík. A teď se objevíš a on Pojď, vybuchne. creepříku. Mhm. Já musím... Aha. Na. Já musím... Aha. Čus, Počkej, chlape. tak tohle rychle vyřešíme. No, dobře. Žádný další účastník. Ne, Turné. jsem si to myslel. Snězeno. Jde se do práce. Žádná vlna, že? Dobře, takže... Doufám, že tohle je poslední strom, který vypotřebujeme, protože jsme se dřevem na minimum tady. A tam dál se mi nechce chodit. Protože zombíci jsou všude, že? A creepři. A kostlivci, no. Kostlivci nejsou všude. Ano, tak pavouci. A jablíčko. Malost. Kde? Ty víš jablko? A Aha, tak nic, no. můj. Jo, mám jablko. Tak, pojď. Já jsem si spletla oči jeho. Výborně. Ale já mám vážně jablko. Aha, tak nic. Hm? Jeskyně, tak tu si nech potom mi prozkoumáš v dalším díle. Jasně. A další díl bude buď Začíná zítra, den. nebo ještě dneska. Kdy rozhodneš? Uvidíme. Asi dneska, možná, nevím prostě. Slyšel jsem to, co si myslím? Creeper? Jo. Tak I kdyby tady creeper Jo, jako kdyby... ještě že je den, takhle bych to řekl. By byl. Tady to jen tak dostavuju, protože mi to absolutně zničil ten to creepři hovado. Tak a mohli bychom to dostavit pomalu. A rychle. Teda pomalu, že? A co chceš stavět? A k střechu, No, že? tu střechu chci dostavit. Omlouvám se, že se hýbe kam nebo takhle. A v příštím díle bychom se teda dostali do toho podzemí. A něco zkusili vykopat, že ano? Jo. Slenderman, že Dobře. Enderman, jo, už jsem popletená, pardon. Upravím si ještě baráček trošku. Jsem trošku popletená. Enderman jsem chtěla říct. Každý se někdy plete, že? No. Mě už hrabe. Za chvíli bude hrabat. Nevím proč. Ale bude. A ani nevím z čeho. To je jedno. Dobře.
Dobře, takže pomalu se budeme loučit, protože takže- bude 10. Každopádně budu rád za každý like, i moje sestra, odběr, komentář, všechno. Já mám taky to. A YouTube. ano, a napište i tak do komentářů, kdybyste chtěli nějakou další hru natočit. Jinak ten The Sims vám slibuju, že natočím. Takže uvidíme se u třetího partu s názvem jakým? Podzemí? Třeba. Dungeon. To je jedno. Tak, čus. Ahoj.